Vítejte v areálu České Petrovice. Je to ideální místo pro rodiny, které hledají klidné prostředí a bezpečné sjezdovky pro děti. Představujeme vám 2 samostatné, prostorné a kompletně vybavené apartmány, které nabízejí komfortní zázemí s útulnými ložnicemi, plně zařízenou kuchyní a klidným prostředím, ideálním pro pohodový rodinný pobyt. V přízemí apartmánů se nachází prostorné obývací pokoje a moderně zařízené kuchyně. V prvním patře jsou situovány útulné ložnice, které nabízí klid a soukromí. Oba apartmány jsou navrženy tak, aby poskytovaly pohodlí a příjemnou atmosféru pro rodinný pobyt. Prostředí apartmánu je klidné a přívětivé, což vytváří ideální podmínky pro společné chvíle pohody. Apartmány leží hned u sjezdovek, takže můžete vyrazit na lyže pohodlně a bez zbytečného spěchu. Přijeďte k nám do Českých Petrovic v Orlických horách. Už se na vás těšíme.